Dobrý den, dovolte mi, abych se představila. Jmenuji se Klára Novotná, jsem členkou Komise pro rozvoj města Újezd u Brna a chtěla bych vás pozvat na první újezdský svap, který se uskuteční toto sobotu od 9 do 12 hodin. Co to svap je? Svap je výměna věcí. Jsou to věci, které třeba doma nepoužíváte, nehodí se vám, už je nevyužijete, nechcete je prodávat a chcete, aby sloužily někomu jinému. Budeme rádi, když nám tyto věci donesete, my je vystavíme tady v zasedací místnosti města Újezd u Brna a ostatní lidi si je budou moct vybrat a odnést. Vy si zase budete moct vybrat z věcí, které přinese někdo jiný. Co můžete přinést? Přinést můžete v podstatě cokoliv, co si myslíte, že někdo další může použít a že mu to může dál sloužit. Co se stane s věcmi, které se nerozeberou? Tyto věci pošleme nebo odvezeme do charitativních organizací, které je buď přímo použijí, nebo jejich prodejem budou financovat svou činnost. My už tady některé věci máme předchystané, ukážu vám je. Jsou to věci od elektroniky, věcí do domácnosti, sportovních potřeb, cokoliv vás napadne. Takže budu moc ráda, když za námi přijdete v sobotu, když se uvidíme. A doufám, že se nám to společně podaří rozjet a že to bude moc fajn.